Teď. Nahlas. Nahlas. Dlouho jsi nebyla u zpovědi, dcero. Co tě přivádí a tíží tvoje svědomí? Velebnosti, vy víte, že jsem žila vždy počestně. Ať už jako předsedkyně okrašlovacího sboru, srdečně radová, oddaná žena úspěšného muže nebo matka jeho dětí. Možná jsem někdy zhřešila tím, že jsem vzala jméno Boží nadarmo, když služka rozbila krajáč s mlékem, ale ten byl určitě... určitě potřebnější. Jako dítě na pouti jsem sebrala kus tureckého medu, když upadl na zem. Ale stejně se nedal sumlat, protože spadl do písku. A o jiném hříchu nevím. A proč jsi tedy přišla dnes ke zpovědi? Až se to před vámi velebností zdráhám vysloví. Ale zahřešila jsem. Myšlenkou. Myšlenkou? Na co? S kým? Nikdy mě nic takového nepřišlo na mysl. Tak. Ještě klidu. Tak mluv, dcero, no. Tak mluv, dcero, ještě uleví se ti. No, zdálo se mě, a to po několik noci, že jsem stála modelem sochaři Nechvátalovi. V růže Evině. Víc ještě více. Co jiného by tak cnostnou a bohabojnou ženu dovedlo ke svaté zpovědi? A dotýkal se tě, dcero? No to bych mu nikdy nedovolila. Ani ve snu. Tak daleko to nikdy nedošlo. Škoda. Škoda, ale pane faráři, škoda. Ale pane faráři, já... Nemusíš se rdít, dcero. Jak víte, že se rdím? Je to tma a nás odděluje stěna zpovědnice. Sálej ti tváře studem ctnosti. Pro Krista Pána, a to až k vám, Ježíš Maria. Taky se pokřižuj. No, tak jo. Tak tohle... Ale takový spis povinnosti, jako... Jo. Tak... Když se to tam slyšel. To se nedělá. Tohle si nějaký včenáši. Co? Co? Chci dělat nahoru, no, dole, já, a ne, to jsme mi neznabozili. Já už se dlouho, já budu muset jít do kostela na školení. Jdem. Počkej, tady čelo. Nahoru, dolů a pravo, vlevo. Počkej, nahoru, dolů. A pravo, manek. Pravo. Pravo, vlevo. Vlevo začínají židové. No, vlevo. Ne, takže nahoru. Pravo, pravoslavní. Sem a sem a sem. Jo? Tak. No. No, zase na cvičíš kostele. No, tak jeden. Jaký film? No, katolický, a můj bohaček. Tak tohle jsem tam to naopak. Včerášek a zdráva zvyžádá. Jinak jsou ale větší hříchy. Tolik ctných a Bohu oddaných žen před tebou stálo modelem význačných umělců. Michelangelo, Leonardo da Vinci. Oni byli zbožní a konali své dílo pro větší slávu Boží. Chcete tím říct, velebnosti, že mám jít přímo od vás do ateliéru sochaře Nechvátala a postavit se mu modelem? No, pokud tomu tak bude Bůh. Nebo pokud tomu tak Bůh chce, jsi pohledná žena. A pokud by došlo k naplnění tvého snu, k větší oslavě všemohoucího, přestali by tvé hříšné sny a následné výčitky z nich. A co můj manžel a členové okrašlovacího spolku a spoluobčané? I oni jsou ovečkami mého stáda a navíc nemusí nic se dozvědět. Jejich zájmem je, aby městečko bylo v klidu a bezpečí v téhle neklidné a nebezpečné době. A ty, dcero, můžeš na pomoci k tomuhle pocitu více než kdokoliv jiný. To by mě... Jak? Už máš jít. Jo, já už mám jít. Vem si židlu. Pojď, dcero. Židlu si vem. Židlu. Má židli. Židlu. Co to bylo vždycky? Mistr Nechvátali. Mistr Nechvátali umělcem, jaký pro naši obec dlouho nepracoval. Jenže, a to je názor z vyšších míst, jeho umění jaksi není vidět. A někomu by se mohlo zdát, že pracuje příliš dlouho a bez hmatatelného výsledku. Doba je
Masaryka ani zápasníka Pištěnského. Jeho štátek Lužici sice byl zabrán Němci, ale je známo, že to nebylo na základě jeho dobrovolnosti. Je třeba, aby v zájmu projevu lojality k novému zřízení a v zájmu ochrany města na Soklu stanula, věřím, že dočasně, socha říšského komisaře. Ty, ale tohle, proto už to natáčí. Socha říšského komisaře Heinricha Himmlera. Pane faráři, zatím nechcete říct, že já, předsedkyně opražovacího spolku, mám navrhnout sochaři Nechvátalovi, že mu budu stát modelem náha. A ještě ho mám přimět, aby místo sochy prezidenta Masaryka instaloval před českou sokolovnu Heinricha Himmlera. Všemohoucí nejlépe vidí do našich srdcí a myslí a ví, že je těžká doba. Těžká doba a jdeš třeba sem. Tohle by si nakázat tady. A často činů, jejich smysl nám na první pohled uniká, ale svůj je posvěcen schovývavostí. Jo. A víc, a zase si přejdi úplně na druhou stranu až k portálu. Bůh, chceš to celý rozehrát. Tvé,